Tady je to takový romantický. Dělal jsi už to někdy na posedu? Počkej, na to jsem čekal. Však on zase přijde. Lutena, keep a freeline. Šéne trojme. Počkej, až dostavím barák. Zahral jsem pěknou krbovou římsu. Nechceš svíst? Kam bychom jeli? Uvidíš. Jste svobodné? Mamo, to se nehodí. Spadla mě tady zeď. Nachcála dvodní voda, tak spadla. Víc k tomu nemám. Tak jsou ráda, že jsou doma. Je to dobrý. Přijdete si.